Ako bude vyzerať Roblox za 5 rokov, tak na to som docela zvedavý, poďme sa na to pozrieť. Jak bude vypadat Roblox za 5 let? Čeká nás snad randění nebo dokonce i gambling, Tak to exploze doufám, že dostancí ne. po druhém vídu a mnohem více. Vývojáři Robloxu bohužel nejsou jasnovědci, na to už abych byl jasnovědec já. To znamená, odhadovat, co by se mohlo stát na platformě za pár let, je v celku riskantní. Na druhou stranu, pokud ví, čeho chtějí dosáhnout, můžou odhadovat, jakým směrem se asi tak vydají. No a přesně to nám bylo na Developers Conference 2024 odhaleno. RDC je každoroční událostí, na které Roblox odhaluje jednak čeho již docílili, na čem aktuálně pracují a co jsou jejich cíle v budoucnosti. Těchto cílů respektive predikcí je rovnou 5. Ale aby toho nebylo málo, Roblox vydal dokonce i samostatný článek, ve kterém všechno detailně rozepisuje. Kontroverzním cílem může být například představa, že by během 5 let mělo být možné randit v Robloxu. A tím nemyslím Kámo, jenom radši randit, se ale vydalo. cituji doslova se poprvé poznat v Roblox randících hrách a následně formovat partnerství i v reálném životě. OK, jedna velká poznámka, tohle je To už tu máme napríklad taký Vibe Place, alebo takéto. Niekde, iba ty Robloxy, by som vám to ukazoval. myšleno pouze pro 17 plus účty. Opětovně doufám, že tam bude nějaký ověření totožnosti, protože přece jenom při registraci nikoho nějak neomezuje změnit si datum narození. Tam si něco člověk naťuká a je to vlastně tak. No, 10letýmu Takže neviem, kto to robí, že to dá nejedná se reálne, pouze o ale romantické dá to. vztahy. Roblox si představuje, že komunikace mezi tebou, tvými rodiči a celkově tvojí rodinou bude z určitý části probíhat skrze Roblox. Nevím, jestli to znamená, že prostě napíšu mámě, jo, čau, hele, jsem doma, nebo jo, hele, jdu nakoupit zrovna, co mám vzít, mlíko, pečivo, nevím. Netuším úplně, co si pod tím představit, ale přijde mi to celkem jako big claim. Další big claim je ohledně hudby. Jednak Roblox chce provést nějakou určitou integraci, takže do budoucna budeš moct najít spoustu hudby a sdílet hudbu na Robloxu. A zároveň chce umožnit hudebníkům aktivně vystupovat přímo v Roblox hrách, tak jako tomu bylo dotečka, například u Chainsmokers, Martina Garrixe, 21 Pilot, 24 Golden, Lil Nas a další. S tím rozdílem, že pouze za pomocí telefonu budou moct použít motion capture, který pravděpodobně bude zaznamenávat buď jejich tanec, anebo jenom pohyb, a to se bude živě vysílat více než 1 milionu hráčů. Tady u toho nechci být skeptický, Roblox hraje denně aktivně 8 až 10 milionů hráčů v jeden moment, takže nevím, jestli se báli říct, že aspoň 10 milionům hráčům, protože to třeba nakonec nesplní, ale bylo by to podle mě cool. Realisticky si stejně nemyslím, že by se sešlo 10 milionů hráčů v jeden určitý čas na to, aby se přišli brát na koncert, protože i kdyby to bylo možné, bylo by to dost nefér vůči některým lidem na základě časových zón, takže například pokud by se ten koncert odehrával v Koreji, my bychom museli počítat se 7hodinovým časovým posunem. Ve všech případech si ale takový koncert stejně nejvíce užiješ, pokud si se skupinkou nějaký přátel. Velice očekávanou featurou, která na Robloxu v minulosti již byla a pak ji zrušili z nějakého důvodu, což já do teďka vůbec nechápu proč, jsou Roblox Parties. Tyto Roblox Parties nejsou skupiny, ale de facto vlastně skupinový chaty, které ti umožňují rovnou se společně připojit do stejného serveru, aby si člověk nemusel rozklikávat někoho profil, klikat tam na join, ale prostě rovnou, aby se do té hry automaticky dostal. Pokud by ti náhodou chyběla fun parta lidí, se kterými si může zahrát, například Evade, občas na Instagramu postnu, že jdeme společně hrát a kdo má čas, tak se sejde. Vždycky se u toho strašně zasměju, ať už mi to jde nebo nejde, takže vřele doporučuji. Ale zpátky ještě k těm skupinám, to, čemu se dneska říkají skupiny, se přejmenuje na takzvané community a bude tam nové možné vytvořit například i fórum. To mezi na jednu stranu jako útok trochu na komunity na Discordu, protože tam ty fóra existují například pro feedback od hráčů nebo pro stížnosti. Uvidíme, jak ta integrace ještě dopadne, protože na druhou stranu Roblox s Discordem částečně taky spolupracuje, takže se nejspíš snaží jenom ujistit, že to mají všechno pod kontrolou. Ale možná daleko zajímavější je, že Roblox plánuje i novou možnost, jak si budeš moc vydělat. Ne, že bych podobné tematice nevěnoval v poslední době jedno video. Program zvaný Creator Affiliate umožní vytvářet unikátní pozvánky nejenom vázané na hry, čemuž budeš moct pozvat ty, kteří ještě Roblox nikdy nehráli, a za předpokladu, že si Roblox stáhnou, zahrajou a asi tam i časem něco nakoupí, tak z toho dostaneš určité procenta. Další možností, jak si přivydělat, je prodej reálného oblečení. Roblox totiž zamýšlí spojit virtuální oblečení s tím reálným, to znamená, pokud si ho zakoupíš ve hře, dostaneš ho dokonce ve fyzické podobě a naopak. Prvním krokem této změny je propojení s Shopify. Za mě teda určitě zajímavá možnost, obzvláště když vezmu v potaz, že už nyní je možné si zakoupit určité předměty v reálném životě a obdržet za to nějakou její virtuální verzi, ale jako u všeho, vidíme, jak to dopadne časem.
Robloxem. Mezi více technické změny patří například integrace nahrávání obrazovky pro mobilní zařízení, umožnění více než 200 přátel a na tohle jsem čekal teda pěkně dlouho, protože v minulosti na Robloxu Konečně. přátel chtěl, potom to změnili a z původních přátel udělali sledující, takže vlastně najednou člověk měl třeba 1000 sledujících a žádný přátelé. To To je je úplně mimochodem i random můj lidi, případ ale podle mě, jenže prostě. teďkon těch přátel mohlo být jenom 200. Nevím, jestli jsem jediný, kdo na ten limit narazil, obzvláště když si mě někdo z vás chtěl přidat, takže jsem musel nějaký starý hráček, který už si vůbec nepamatuju, odstraňovat, ale teď to vypadá, že by ten limit mohl být roveň 1000. Stejně tak i počet to dali na uživatelů, 300, které jsem můžeš rád. zablokovat. Já osobně jsem Ale zablokoval jako tak asi dobrý. 5-6 hráčů za svůj život, nebyl většinou důvod proč, tak jsem je prostě rovnou nahlásil a on se o to Roblox moderační systém snad nějak postaral. Aktualizace Robloxu nebude již moc dlouho problém, protože ti Roblox umožní jednak hrát nějakou hru a zároveň nechat stahovat aktualizace. Konečně. Jeden z dalších velkých cílů Robloxu je umožnit probíhat vzdělání a online meetingy přímo v Robloxu. Namísto nějakých Zoom hovorů si tam můžeš představit, že budeš hrát Roblox, namísto chození do školy si můžeš představit, že se připojíš do hry a namísto plnění úkolů si zahraješ nějaký običko, ne, to si samozřejmě dělám legraci, ale ta představa nějaká je. Jedním příkladem je školení přímo od Google, které si můžeš na Robloxu zahrát. Nikoho moc nebaví hrát kompetitivní hry s někým, kdo podvádí. Tím jsou například exploiteři. A aby toho nebylo málo, exploiteři jsou občas nenávidění i mezi lidma, co rozumí trošičku počítačům. Bezpečnostní společnost zvaná Latte zneužila chyby v kódu exploitu zvaného Solara, díky čemuž mohla na počítačích exploiterů provést cokoliv chtěli. Mohli jim například tedy ukrást Roblox účet, mohli se jim přihlásit do jejich Discordu, nebo za ně například odesílat e-maily. Naštěstí se nejedná o někoho zlého a jediné, co chtěli docílit takzvaného public shamingu. To se jim náramně povedlo, protože všem uživatelům, kteří spustili nakažený kód, měnili uživatelské jméno Latte a don't play fair, nebo v překladu Latte nehrají vůbec fair. Učit do příště, odvádět se nevyplácí, mohlo to být daleko horší. Tím jsme se dostali k samotnému konci tohoto videa. Napiš mi do komentáře, který z plánovaných cílů tě zaujal nejvíce a proč, a já se budu těšit zase do dalšího videa. Asi těch 1000 friendov, ale já už jsem někdy počul, že iba 500 môžete. OK, je to video trošička staršie. Jak bude vypadat Trošička staršie a niektoré veci pridali, ja som si všimla až teraz nedávno. OK ľudia, čau. A disclaimer, kúpte si Mercedes.